Vítáme vás, milí tifáci, u další televizní lekce kurzu německého jazyka Alles Gute. Dnešní lekce se nazývá Die Besichtigung. Prohlídka. Napřed si zopakujeme některá slovíčka. Um sich schauen. Dívat se kolem sebe. Um sich schauen. Dívat se kolem sebe. Besichtigen. Prohlížet. Besichtigen. Prohlížet. Einkaufen. Nakupovat. Einkaufen. Nakupovat. Klauen. Krást. Klauen. Krást. A